Já teda musím říct, že většina holek tady je vyšších než já, tak kolem ní moc nebudu chodit, bych se cítil blbě. Takže poprosím po roce třetí místo, druhá vícemis. Takže gratulujeme za třetí místo a já poprosím jméno a díl. Dominika, Soubrumpova tajemnice. Takže třetí místo získává Dominika Spoupat. Teďka tady máme druhé místo. Takže první vícemis. Takže rebelky mají první vícemis. No a hlavní pořadatelka Monika Kotová vyhlásí. A to já už si pamatuju, to jsou princezny z Hranic. Pardon, princez. Ano, dobrý den, jsem Jana Bedlová, reprezentuji princezny z Hranic. Takže ještě jednou potlesk. Dámy, můžete odejít. No, jak už jsem říkal,